s tím, jak žiješ, nespokoj se. Každý správný chlap ti poví, když auto, tak od Rolls-Royce, když křeslo, tak Pavlátovi. Děti potřebujou tátu, potok vodu, aby tek. Ty musíš mít od Pavlátů čalouněný nábytek. Říkej si to pořád znova dvěma slovy. Pavlátovi z Prostějova, z Prostějova Pavlátovi. Pavlátovi z Prostějova, z Prostějova Pavlátovi. Pavlátovi z Prostějova. Klumlovská 35, Prostějov, telefon 0508 231 29. Pavlátovi z Prostějova.